Dámy a pánové, mé jméno je Tomáš Cverna a vítám vás u sledování dalšího videa na kanálu společnosti XTB. A tentokrát se podíváme ještě na poslední banku, která zveřejňovala své výsledky a je obchodovaná na pražské burze. Tou bankou je RST a předtím, než se vrhneme na ta konkrétní čísla, tak vás poprosím o věnování pozornosti následujícímu upozornění. Rozdílové smlouvy jsou komplexní nástroje a v důsledku použití finanční páky jsou spojeny s vysokým rizikem rychlého vzniku finanční ztráty. U 77 účtů retailových investorů došlo při obchodování s rozdílovými smlouvami u tohoto poskytovatele ke vzniku ztráty. Měli byste zvážit, zda rozumíte tomu, jak rozdílové smlouvy fungují a zda si můžete dovolit vysoké riziko ztráty svých finančních prostředků. Investování je rizikové. Investujte zodpovědně. Pro více informací o rizicích spojených s investováním navštivte naše webové stránky. Odkaz najdete v popisku videa. A nyní už tady máme před sebou časovou řadu toho, jak se vyvíjely různé provozní ukazatele RST. Vidíme, že ve druhém čtvrtletí se očekávalo zveřejnění čistých provozních výnosů na úrovni 2,69 miliardy euro. Reálně bylo zveřejněno 2,66, to znamená, řekněme, zhruba mírně pod koncenzem nebo víceméně v souladu důvodem toho nenaplnění očekávání tak byla slabší výkonnost na úrovni čistých čistého úrokového příjmu ten činil v tom druhém čtvrtletí 1,79 miliardy, čekalo se 1,83, takže mírně pod, což stáhlo celé ty čisté provozní výnosy. Na úrovni čistého zisku pak očekáváno 767 milionů euro, reálně zveřejněno 896 milionů, takže mezir, mezikvartální nárůst, meziročně řekněme taková flat hodnota. Na té úrovni pod 900 miliony eur. Takže na té headlineové úrovni si myslím, že je čísla poměrně dobrá. Nyní už tady máme ale pohled na to podrobnější, co stálo za tím headlineovým výsledkem, a tím je růst úvěrového portfolia, které v rámci celé skupiny rostlo meziročně o více než 3 mezikvartálně to bylo o 1,5 to znamená, řekněme, solidní, solidní, nárůst. Největší růst je pak vidět v rámci Rumunska a Chorvatska. Tam se dařilo retailu lépe než korporátním biznisům, což zase na jednu stranu je záležitost, která se pak dotkne HDP těch jednotlivých států, protože ty vyšší úvěry nebo vyšší úvěrování firem, tak je uh, do jisté míry proxy pro nějaké uh, čisté uh, fixní investice, které nebo obecně uh, ten, ten fixní kapitál, nárůst fixního kapitálu, což je uh, část uh, tedy výpočtu HDP. Uh, na druhou stranu je tam ten spotřebitelský aspekt, to znamená zase větší dopad jednak do té ekonomiky, ale taky na inflaci, takže uh, i tak to se to dá chápat, uh, tedy Spotřebitelé už cítí nějaký, řekněme, v pozovkách lepší sentiment a nějakým způsobem se více zauvěrovávají. A pomohlo tomu například i to snížení sazeb ECB, což bylo právě v případě Chorvatska. Jinak, co se týká českého trhu, tak na tom došlo ke zpomalení úvěrového trhu ale přesto si RST udržela, nebo Česká spořitelna udržela svou silnou pozici. Nyní tady máme před sebou výhled na vývoj depozit, která víceméně reflektují už nějaké nižší nabídky na těch spořících účtech, termínovaných vkladech, což je vidět právě třeba v Maďarsku, kde Centrální banka snižuje úrokové sazby a meziročně, tak ten příliv depozit poklesl o nějakých 8 V případě zase českého trhu, tak tady vidíme meziročně pokles o 2,5 mezi kvartálně ještě tady nárůst o 3,6 což může být částečně dáno i tím, že. Lidé si chtějí ještě nějakým způsobem podržet tu úrokovou sazbu a nechat tam pracovat ty prostředky. Nicméně obecný trend je takový, že se peníze spíše přesouvají do investičních produktů a z toho pak je vidět i na těch výsledcích bank nárůst na vlastně v těch příjmech z poplatků. Pohled na čistou úrokovou marži, která se v rámci druhého kvartálu u celé skupiny mírně snížila na 2,43 V českých poměrech to bylo 1,8 za první pololetí letošního roku, ale v rámci České spořitelny zlepšení na 1,85 což bylo dáno úvěrovou aktivitou a taky částečně v tom měla prsty ještě akvizice Hello z loňského roku. Jinak ten pokles čisté úrokové marže nebo mírný pokles na mezikvartální bázi tak je vidět napříč celou skupinou, kdy tady opět hraje výraznou roli náklad financování a taktéž právě ta úvěrová aktivita, nicméně pokud banka bude stabilně aktuálně při těch nynějších úrokových sazbách v eurozóně navyšovat to své úvěrové portfolio portfolio tak je to pro ní výrazný tailwind, který může do budoucna pomoct udržet ty čisté úrokové marže, protože s poklesem nákladu na financování a poklesem obecně těch sazeb na, na spořících účtech a terminovaných vkladech a udržení vyšších sazeb u těch fixovaných produktů, tak se rozevírá ta, ta úroková marže, což je samozřejmě pozitivní pro banky. Ještě tady máme ukazatel kvality aktiv non-performing loans ratio, které se na mnohých trzích udrželo na stejné úrovni, případně někde mírně nižší, jako to bylo například v případě Maďarska a Chorvatska, Rumunsko teda mezikvartálně o něco výše, ale svědčí to o silné pozici banky a aktuálně tedy nevidíme mezi spotřebiteli nějaké velké defaulty a neschopnosti splácet, své závazky. Tady ještě pohled na českou spořitelnu, která zveřejnila i aktuální odhad toho, jak se vyvíjí na trhu, nebo obecně jak se vyvíjí trh s úvěry a s depozity. Česká spořitelná v rámci bank, které jsou na burze obchodované nebo když bychom to brali jako ceři, samozřejmě ceřinou společnost RST, ale taktéž se zásahem na tom českém trhu, tak v porovnání s monetou a komerční bankou rostl její čistý zisk nejrychleji. V případě růstu toho úvěrového trhu, tak tam došlo k mírnému poklesu dynamiky, jak už jsem ji zmiňoval, z nějakých necelých 12% na 8% meziročně. To jsem porovnával hodnoty mezi prvním a druhým kvartálem. Na tom hodním srovnání je vidět, že na úrovni celkových aktiv se podařilo České spořitelně získat tržní podíl mírně mezi čtvrtletně a na té meziroční bázi. To je prakticky úplně stejné. Jinak flat Market Share je pak vidět od vlastně konce roku 2023 na úrovni retailových i korporátních depozit, kde ty korporátní mírně klesly. Co se týká pak těch závazků, to znamená vkladů klientů jak retailových, tak, tak korporátních, tak to se drží na stabilní úrovni. byť v teď v tom čtvrtletí pokračoval trend nárůstu těch korporátních depozit. A ještě se pojďme podívat na výhled, který za mě je velmi pozitivní pro akcionáře, protože čistá úroková marže nebo čistý Net interest income, čistý úrokový výnos, by tedy neměl v letošním roce klesnout o 3 ale měl by být na zhruba stabilní úrovni. Příjmy z poplatků by měly narůst o 10 na místo 5 což reflektuje zase přesun peněz do těch investičních produktů. Náklady jako takové by se měly držet na, na stabilní úrovni, takže tady nedošlo ke zhoršení výhledu a rizikové náklady, tak by měly být nižší než, než 20 bazických bodů, což je taktéž velmi pozitivní. S tím, že by měla narůstat i v této souvislosti ziskovost, respektive rentabilita, a už tady máme první indikaci dividendy a management čeká, že by mohlo být vyplaceno něco kolem 3 eur na akci. Ještě tady pohled na výsledky, respektive výsledky obchodování akcí RST na pražské burze. Ty od těch posledních výsledků vzrostly o nějakých cirka 8 takže RST, RST se dařilo, je tam vidět mírný pokles, který přišel vlastně v době těch výsledků, což je ta svíčka v tom, tady v tom oranžovém poli, nicméně to byl, byla reakce právě na ten výhled na nižší, nižší úrokové výnosy a teď už je ta situace opět trošku jiná, RST pomohl i pozitivní tržní sentiment a Samozřejmě, RST táhne výsledky celé pražské burzy, což se zasadilo za to, že i v červenci byla Pražská burza jedním z dominant v rámci ziskovosti nebo těch zisků, nárůstů ceny obecně v rámci celé Evropy, a to ve v Eurovém, tak i v Korunovém vyjádření, když bychom ji porovnali například s Daxem nebo s EU 50. Dámy a pánové, to je z mé strany pro dnešek vše. Já vám moc děkuji za sledování tohoto komentáře až do konce. Pokud se vám naše tvorba líbí, tak neváhejte kliknout na like, případně na odběr a u nějakého dalšího videa nebo živého komentáře se s vámi budu těšit opět na viděnou.